Česká televize uvádí japonský cyklus Hvězdy zvířecí říše. Nejsilnější tvor. Ahoj děti! Jmenuji se Sola a jsem sluneční víla. Vybírám nejskvělejší zvířata mezi Hvězdy zvířecí říše. Dnes se vydáme za tím nejsilnějším. Ahoj Solo! Tak to ani nemusíš nikam cestovat, ne? A jak pak to? No, protože kdo jiný by mohl být silnější než já, mocný divísek? Opravdu? Tak to je divné. Tady ve svém deníčku mám napsáno, že je to lev, který žije v Africe. Cože? Jaký lev? O tom jsem nikdy neslyšel. Tak to se tam musím hned podívat. Ať tě nesežere! Aha, na savaně jsem už přece byl. To je africká savana. Tak kde je ten chlapík, který se se mnou chce měřit? Vy jste pan lev? Jejda, vypadá jako opravdový silák. Samozřejmě, že jsem lev. Jsem nejsilnější šelma na světě. Prostě lev. Žiju na rozlehlých pláních Afriky. Mým domovem je savana. Co říkáš mému tělu? Od hlavy k ocasu měřím 2,5 metru. A vážím poctivých 200 kilogramů. Když mě porovnáš s mými ostatními kočičími přáteli, gepardem a levhartem, je mezi námi takovýhle rozdíl. Není to jen velikost těla, na co jsem jako lev pyšný. Podívej se na ty výstavní špičáky a umím s nimi taky pořádně kousnout. A tyhle ostré drápy mají na délku nejméně 5 centimetrů. Když doženu svou kořist, pevně ji těmi drápy popadnu a už ji nepustím. Obvykle lovím kopytníky, zvířata, která se živí travou. Často je naším úlovkem tohle zvíře. Je přibližně stejně velké jako my, pakůň hřivnatý. Tenhle chlapík, buvol kaferský, váží 600 kilogramů, třikrát víc než já. Ale já se ho ani trochu nebojím. Prostě ho srazím k zemi a sežeru. A víš, co ještě? My nejsme jen silní, ale taky dost chytří. Řekněme, že jsme na lovu. Chceme ulovit zebru. U nás obvykle loví dámy a ty jsou pěkně mazané. Tohle je jeden z postupů, který používají. Přiblíží se k vyhlédnuté kořisti z různých stran a nechají ji vlézt přímo do prostřed pasti. Když jsou na lovu, spolupracují. Mají rozdělené úlohy, co kdo bude dělat. Podívej, jak udeří najednou zepředu i zezadu. Ovšem, když lov skončí, první, kdo se jde najíst, jsem já. Do jídla se pustím jako první, protože právě já jsem hlavou celé téhle naší rozvětvené rodiny. Nejsme jako ostatní druhy koček. Žijeme všichni pohromadě v jedné skupině, které říkáme smečka. Já jsem vůdčí samec. Jen se podívej, o kolik jsem proti samici větší. Máme také děti. Moje rodina pro mě mnoho znamená a musím ji samozřejmě chránit. Tyhle hyeny jsou otravné. Často se objeví a pokoušejí se nám ukrást úlovek. Jakmile má moje rodina podobné potíže, musím ukázat, kdo je tady pánem. Hyeny pak velmi rychle pochopí, že je tady nikdo nechce. Čas od času se na mém území objeví jiný lví samec. Toho pak musím zahnat. Tady prostě žije moje rodina a já dohlížím na to, aby měla klid.
S tou pěknou hřívou vypadám jako opravdový silák, že? To víte, když nezodpovídám jenom za sebe, musím být stále připravený bojovat a chránit ostatní. Mimochodem, ty ses se mnou chtěl měřit, nemám pravdu? Víte, pane Lev, pojďme raději změnit téma. Ta vaše hříva, k čemu vám vlastně slouží? No, k čemu bys myslel? Přece, aby nám nebyla zima, ne? Ale ne, tak to není. Máme ji možná proto, že se hodně bereme a hříva nám chrání krk před zuby a drápy soupeře. To by mohl být důvod. Ale je tu ještě něco důležitějšího. Má to něco společného s její barvou. Podívej se pozorně. Vidíš, že je u každého lva trochu jiná? Během našeho života se totiž mění. S každým vyhraným soubojem jako by nám hříva o něco stmavla. Takže zdraví lvy v plné síle, jako jsem třeba já, je mají rok od roku tmavší. Ten s nejtmavší hřívou prostě vyhrává všechny souboje. Samice pak dávají takovým krasavcům přednost, protože je větší šance, že s nimi budou v bezpečí. Také s nimi budou mít silnější potomky. Takže podle tmavé hřívy okolí pozná, že jsi silák a šampion. Ovšem, silák nesilák, stejně musím pořád dávat pozor. Neustále se mě někdo snaží připravit o území mojí smečky. Nemám ani chvilku klidu. Vidíš? Pořád musím být připravený všechny nás chránit. Máme ale také různé přátelé. Někteří z nich jsou velice silní, za chvíli ti o nich něco povím. Kamarádi na zemi, tohle jsou mláďata sovy králičí. Žijí v hluboké noře. Podívejte, tady jsou. Právě se učí chodit. Ty jejich vykulené veliké oči jsou ale roztomilé. Když se vrátí maminka s něčím k jídlu, nastane doslova boj o přežití. Ale ne, na toho nejmenšího nic nezbude. Jejda, ostatní mu všechno snědli. Ale maminka ho nedá. Nikdo nezůstane o hladu. Dávej si pozor na ostatní. Honem, sněz to. Šup, šup, honem. Honem. Tak je to správně? Už je to v bříšku. Tak se tu mějte hezky a ať rostete jako z vody. Ahoj, divísku! Tak jak dopadlo to soupeření s lvem? Prosím, aha, toto je Sola. Víš, já se s ním nemůžu měřit, ani náhodou, vzdávám to. Bohužel, protože abys věděla, lvům se prostě nikdo nevyrovná, oni jsou nejsilnější na světě. To si opravdu myslíš? Na světě je spousta dalších silných zvířat. Můžeme začít třeba u lva indického, který žije v Indii. Tihle moji příbuzní nemají tak mohutnou hřívu.
Od hlavy k ocasu měří kolem 2 metrů. Takže ve srovnání s námi v Africe jsou, abych tak řekl, o číslo menší. Tam, kde žijí, to vypadá úplně jinak než u nás. My jsme zvyklí na široké pláně savany, ale tihle chlapíci dávají přednost lesům, i když jich tam u nich zas tak moc není. Slyšel jsem, že indických lvů zbylo jen málo. Jsme jedna rodina, tak doufám, že se jejich situace zlepší. Další mé vzdálené příbuzné najdeš na americkém kontinentu. Ale tady je moje žena. No, možná, že to není ona. Je to puma. Pumy jsou proti nám docela malé. Váží jen kolem 100 kilogramů. Ale dost se podobají lvicím. I mě to teď málem spletlo. Šelmy, které jsou přibližně stejně silné jako my, žijí v lesích Ruska. Ano, našimi skutečnými soupeři jsou bezesporu tygři. Jsou to velcí siláci. Tihle chlapáci, tygři usurýští, jsou z nich ze všech největší. Od hlavy k ocasu mají přes 3 metry a váží kolem 300 kilogramů. Živí se masem zvířat, která loví v lesích. Od prasat přes jeleny až po medvědy. Díky jejich síle se tygrům někdy říká carové tajgy. Ve srovnání se mnou jsou trošku větší, ale králem zvířat jsem já. Podle mě si o sobě dost myslí. Žiju v Africe. Takže se asi s žádným z nich nikdy nepotkám, ale docela rád bych jednou s některým z nich změřil síly, aby se ukázalo, jak to mezi námi je. No, on by určitě stačil jediný pohled na mou hřívu a dostali by strach. Takže myslím, že jsem vlastně předem vyhrál. Tak divísku, teď mi řekni, jaký je ten lev. Je to král zvířat. Ovšem tygr vypadal taky jako pořádný silák. Víš, divísku, já už jsem se rozhodla. Lev? Tygr? Nebo snad já? Samozřejmě, že divísek to nebude. Tady je náš vítěz. Vzhledem k té parádní hřívě je to lev. Mezi zvířecí hvězdy se dostává pan lev. Hurá! To ta jeho hříva. Možná, že bych si taky měl nechat dorůst vlasy. A to je dneska o zvířecích hvězdách všechno. Ahoj! Na českém znění spolupracovali Renata Jarošová, Karin Rigerová, Evžen Kůz, Alena Kokrdová, Jakub Nemčok, Lucie Juřičková, Lukáš Hlavica, Andrea Elsnerová, Ivan Hájek, Babeta Čejková, Drahoslava Pešulová, Zuzana Trimlová, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2013.